to lidí na kanále, máte velkou a dneska si hrám Paspartu Simulator a akorát jsem se to zapl. Jdem na to. Ti starší, co mě sledují od začátku, tak ví moje jméno. Nevím, jestli se ho ještě pamatuju. Jo, jinak už nemám manuál, teda, no manuál. A teď to video jsem natočil, protože 3 týdny jsem nevydal. A jsem sám doma. Musím se mě říkat. Tak neúplně jedno. Jelikož v Robloxu byste věděli moje pravé jméno. A na začátku tady té hry taky. Tak jsem se rozhodl, že natočím tady tu hru. A natočím aj nejen tady tu hru, natočím aj můj blog Crazy, což je jakože jiná verze Minecraftu, kterou každopádně aj hraju, častěji než Crafting Building, protože to se mi nějak pokazilo. No lidi, jak se to říká, tuto mapu jsem ještě celou nedojel, jakože s všema mapama možná, všema hrama. Lidi, tady už to byla rychlá reakce. Jo. Tak by jako nahlásili zločin, což bude úplně jedno. Je už cít. Nejlepší je, že blinky se aj v reálu, aj ve hře sami vypnou. Protože to kurník. Tak jo, no, porušil jsem zákon, a tak jsem policista. Tak jakože můžu jen červenou. Počkejte lidi. Komu jsem se tak lek. Předjíždím bez blinku. Jenom lidi, sorry, ale jsem trošku pomalej, no. Asi víte u nějakých videí, že jsem trošku zaspal a nemluvil. Tak tady už to tak nebude. Tři, 2, 1, teď! Takže to není ani tak rychlá reakce. Já miluji semafory úplně. Smrtelně neuženit. Já dneska jsem přišel. Úplně jsem se klepal, když jsem se zbudil. Jsem úplně, že úplně, jak kdyby měl ADHD, tak právě jsem se úplně klepal. A já jsem úplně myslel, že nevím.
že jsem nějaký divnej. Ale nakonec už to přestalo. Dal jsem si horký čaj a přišlo to. Nevím, proč vám to zrovna říkám. Nevím, proč vám to vůbec říkám. Je mi to absolutně jedno. Nikdy jsem jakože neříkal moje pocity. Hej, kámo, vás už jsem viděl. Hej, lidi, že už jsem je viděl. Jestli jo, dejte mi vědět do komentářů. A řekněte mi, a jakou jinou hru bych si měl zahrát. Protože už dlouho jsem netočil. A nevěděl bych, co si měl zahrát. Takže mi to napište do komentářů. Budu vám děkovat a asi toto ukončím. Možná, až bude nějaký semafor, že aby to dávalo smysl. Tak třeba Tarek. Tak to tak zvoneček a čau čau.